Chci si to tady jenom prohlédnout. Big Ben řádí na divokém západě. Budu pomáhat. Mel Gibson a Jodie Foster ve filmu Týdne Maverick. V 19.55 se přivalí Big Ben. Ve 21.40 film Týdne Maverick. 5 minut po půlnoci zavítáme na policejní okrsek. A v 0.50 magazín o hokeji NHL Power Week.